Aleš. Pověz nám něco o ginu a o toniku. Je strašně moc dobrý. A ten okurek. Ten okurek? To je to vaše nářečí, viď? Ten okurek, ukaž, jak sejí okurek. Co ty? Co ty, okurko? Jsi na pít. Ty máš taky okurek? No jasně, můj to obore. Na ně, jak víš, jako vesnický styl, takže... Na tu krušovici nic moc, kamaráde. Do vlogísku, jaký vlogísky do píči? Ty jsi to ještě nevypil? Ne, to už je druhý, že jo? Jaký vlogísky do píče, jo? Čus, dobrou chuť! Tak dobré, Majku, ne? Kvá, kvá, kvá. Kvá, kvá, plní se to jak zmrt. Výborný, lepšího ani neznám. Máš rád techno? No. Jest
jezdíš na techno? Miluju, pořád. Tak. Je to krásný, kamaráde. Baví mě to, výborný. Nedokážu si představit ani jak to zlepšit, je to úžasný. Tak já tě nemachru. Nejlepší festival, kámo, nejlepší festival. Nejlepší stream. Máš, co máš ráda? Techno. Techno. Krásný. Ej, jestli to nezvedne ten blondiák od vás, tak... Blondiák od nás. Lukáš. Luky. Jo, Lukáš. No, tak to... Mu vypáčím dveře, když tak. A jedeme domů. Ty jak zmrt.